O Bílou sobotu proběhla největší velikonoční akce nejen na Litoměřicku, ale vůbec v celé republice. Velikonoční jarmark v Úštěku navštíví každoročně přes 10 000 lidí. Letos se staročeský jarmark řemesel konal již po 14. a za dobu své existence ušel velký kus cesty. Začínali jsme asi ze 40 stánky a asi s 20 vystupujícími a postupně jsme to takhle, se to rozrostlo, že dneska z Úštěka je vlastně největší řemeslný velikonoční jarmark v České republice a my jsme na to moc rádi. Letos se mohli návštěvníci Velikonoc v Úštěku bavit u programu na 18 scénách, kde se představilo přes 100 účinkujících. Své výrobky zase nabízelo přes 200 řemeslníků. Někteří jezdí na úštěcké Velikonoce od jejich počátku. Dělám výrobky z kůže, většinou kožený řemeny, brašny, kabelky, různý takový ty menší věci. No. Člověk má radost z toho, že se to dostalo mezi lidi a že jsou lidi spokojení. Což to je vlastně takový naše logo. My máme radost, když vy máte radost. Úštěcký velikonoční jarmark má i své stále návštěvníky. Já myslím, že toho živilo tady město. Já si vždycky jsem rád, že sem přijdou teda lidi, že se jdou podívat si nejenom po městě, ale po tomhle krásným jarmarku. No. A nejradši mám tenhle velikonoční, protože je takovej veselý a je dobrý. No. Další nejbližší akcí v historickém Úštěku bude dobývání jezera Chmelař Piráty, které proběhne v polovině července.